Patriku, vrátil se do Vítkovic, jsi rád, že to nakonec dospělo do toho bodu, že jsi nakonec znovu v mateřském klubu? Určitě, jako bylo tam víc variant, víc možností, kam bych mohl odejít dohrát sezonu nebo hrát na příštích pár let, takže já jsem určitě ale rád, že to vyšlo tady, protože já už jsem párkrát říkal, že Vítkovice vždycky byly srdcová záležitost a vlastně vychovali si mě, já jsem se tady, odsud jsem se dostal do té Ameriky, takže určitě jsem rád, že to vyšlo tady a že budu mít zase možnost oblíkat vítkovický dres. Byl problém získat svolení Los Angeles, aby si přestoupil zase zpátky do mateřského klubu? Chvíli to trvalo, než se věci uklidnily a než mi teda povolili a odletět do Evropy a začít zase zpátky hrát. A když už mi to povolili, tak už jim, nechci říct, že jim bylo jedno kde. Samozřejmě chtěli, abych tady byl v nějakém slušném klubu, slušné organizaci, což se podařilo. Ale jak říkám, chvilku to trvalo, nakonec jsme se dohodli a mohl jsem odletět. Co tam na tom právě trvalo? To, že hledali opravdu ten slušný klub a jenom zjišťovali, jestli opravdu Vítkovice jsou dobré, anebo tam byly třeba nějaké administrativní věci, že to opravdu prostě trvá, že to nejde urychlit? To já vůbec nevím, tady v tom se vůbec neorientuju, takže nemůžu říct, co tam trvalo. A tam vím, že to přes měsíc jsme se snažili to nějak vyřešit nebo nevyřešit a zjistit, kde nakonec tu sezonu dohraju a na začátku ledna někdy mi teda oznámili, že budu mít tu možnost odletět a zase začít hrát hokej. Takže. Ty jsi hodně dlouho nehrál hokej, nebojíš se toho obnoveného startu nebo jako nějakou nervozitu necítíš? Budeš se třeba rozehrávat v první lize nebo snažit se o to, aby se mohl rozehrát první lize nebo hnedka zabojuješ o vítkovické mužstvo? A zítra ve středu bych měl jít a chytat za Šumperk do Přerova, rozchytat se a potom nevím, jaký je plán nebo není, ale samozřejmě už bych potom rád naskočil do nějakého extraligového zápasu. Nervozita nebo strach z toho, že jsem nehrál, tam vůbec není. A spíš se těším na to, až se tam zase postavím do té brány a zkusím pomoct mužstvu vyhrát co nejvíc zápasů, to půjde. Samozřejmě asi nějaký tréninkový deficit tam nebude, vzhledem k tomu, že minimálně tady v Ostravě už asi 3 týdny trénuješ. Ne, to jak říkám, já se cítím připravený, já se cítím dobře na ledě. Jediné, co už mi prostě chybí, je ten zápas a právě, jak říkám, na to se hrozně těším, až se do toho zase dostanu a postavím se zpátky do brány. Tu štaci v Americe ukončila nebo přerušila ta určitá kauza. Jak to teďka s tím je, co můžeš třeba teoreticky říct k tomu? Nemůžu k tomu říct nic moc, samozřejmě, řeší se to, bude se to řešit i nadále, po sezóně bych tam měl odletět a dořešit to, zjistit co a jak, ale do té doby se chci soustředit čistě na hokej a pustit tohle stranou, takže jak říkám, po sezóně se to vyřeší, do té doby hokej. Čili nehrozí, že by, dejme tomu, v horizontu 2 týdnů přišel telefon okamžitě zpátky do Ameriky, musíš tady něco? To se nebojím, že by něco takového přišlo. Samozřejmě já tohle nemám pod kontrolou, ale máme, já jsem v kontaktu s právníkama a s agentem v Americe a nemyslím si, že něco takového by mělo přijít. Ve Vítkovicích byli do tvého příchodu, nebo jsou do tvého příchodu dva hráči, dva golmani. Jak s nima teďka v tuhle chvíli kooperuješ? Nebo jak tě třeba přijali mezi sebe? Samozřejmě, tak jsou to super kluci, výborní golmani, takže tady nastane nějaká konkurence, samozřejmě v mezích, ale říkám, jsme profesionálové, tato situace může nastat kdykoliv, takže samozřejmě kluci to sebrali tak, jak to je, já to beru tak, jak to je a teď se prostě musíme porvat o místo, teď už je to čistě na nás, kdo se do té brány postaví. Vítkovice samozřejmě nejsou úplně na tom nejlépe, bojují o play-off, respektive spíš už se to vztahuje k těm bojům. Vybudování si nějakého naskoku, vyhnutí se případným problémům dalším. Je i tohleto z tvého pohledu nějaký styl nebo nějaký typ motivace navíc opravdu vytáhnout ten svůj mateřský klub nahoru? Určitě, já si pořád říkám, že naděje umírá poslední a myslím si, že Vítkovice ještě tuto sezónu neřekli své poslední slovo, takže já osobně se budu snažit udělat co nejvíc pro to, aby jsme to předkolo ještě chytli a pokud se to z nějakého důvodu nepodaří, tak samozřejmě pak už se to bude bojovat a v tom play-out. No, takže určitě to motivace je,
dostat se tam nahoru. Samozřejmě bych rád ještě něčeho dosáhl letos, ale bude to dřina, ale na druhou stranu zase já věřím, že naděje umírá poslední a že my ještě máme co dokazovat letos.